Ladies and gentlemen, let me introduce or let me extend my welcome to our guests who came from abroad. Česká podnikatelská rada pro udržitelný rozvoj byla založena letos v dubnu zde v Praze za přítomnosti čestného prezidenta Světové podnikatelské rady pro udržitelný rozvoj pana Bjorna Stixna a za velké podpory zde přítomného Marcela Engela a České manažerské asociace. Děkuji Kavkovi za jeho úvodní slovo a dovolte, abych já mým jménem vás všechny srdečně pozdravil a uvítal i mé kolegy tady u stolu, které pak jednotlivě představím před jejich vystoupením. From the Czech Business Council for Sustainable Development for having invited me to talk at this conference where you are planning to launch Vision 2050. Producing a luxury product, which by the way we return. Thank you very much.